Je 5.8.2025 a já slavím své 40. narozeniny. Rozhodla jsem se oslavit výletem k řece Acheron. Než jsem ale vyrazila, tak jsem se stavila v preveze, procházela jsem se roztomilýma uličkama, pak jsem si v jedné pekárně dala svou oblíbenou bugacu a kafe. Zmrzku ne, na tu bylo brzo. Potom jsem se prošla po přístavu a okolí. A pak vyrazila. Než tam ale dorazím, tak vám řeknu pár informací o řece Acheron. Tato řeka pramení v pohoří Pindos, konkrétně v oblasti Epirus na severozápadě Řecka. Její prameny jsou křišťálově čisté a studené. Řeka je dlouhá přibližně 60 km a teče směrem na jihovýchod. Protéká i přes některá menší města, například Parga. Nakonec se vlévá do Jonského moře u města Amudia. V antické mytologii byla řeka Acheron známá jako řeka bolesti a považovala se za jednu z bran do podsvětí mrtvých duší. Díky tomu má řeka zvláštní mystickou atmosféru, která je dnes spojená s očistou a novým začátkem. Myslím tedy, že ideální na oslavu mých 40. narozenin nechat po řece odplout vše staré a nepotřebné a těšit se na nové začátky. Tak, už jsem téměř na místě. Po levé straně můžete vidět zipline, který máte možnost vyzkoušet. A tady už přijíždím na parkoviště. Holky na mě mávají letákama se vším možným, ale ne, nechci, díky holky, parkuju. Tady první pohled na řeku hned u parkoviště. Řeka se musí přebrodit na druhou stranu. Kromě ziplineu tady můžete vyzkoušet i rafting. A já už se taky brodím. Voda je teda fakt ledová, že mám pocit, jak kdyby do mě někdo píchal špendlíkama. Na druhé straně další parkoviště. Krámky, kde si můžete koupit nějaké památeční suvenýry. Tady informační tabule, kde si můžete přečíst spoustu zajímavostí. A jelikož je srpen a hlavní sezóna, tak samozřejmě i spousta lidí. Nebylo to ale zas tak strašný a vůbec mi to výlet neskazilo. Lidí bylo opravdu dost, ale musím podotknout, že z 90% jsem slyšela řečtinu. Příroda je tu opravdu nádherná a mezi těma skálama jsem si chvilkama připadala jako někde v Thajsku. Kdo jste byl v Thajsku, tak víte, o čem mluvím. Hned u řeky se nachází tahle restaurace, kde si můžete dát něco k pití nebo něco dobrýho k jídlu. Já jsem si dala řecký salát a během toho pozorovala dění na řece. Tady ještě záběr z dronu. Po návštěvě řeky jsem ještě sjela na pobřeží, kde jsem navštívila pláže, na kterých jsem nikdy nebyla. Dala jsem si tam výbornou ledovou kávu, jakože fakt výbornou. A pak se při západu slunce pomalu vracela na Levkádu. Byl to krásný den plný zážitků, co mají pro mě větší hodnotu než nějaká načančaná oslava. Tak jo, vesmíre, děkuji ti za dosavadních 40 let, byla to opravdu jízda. A jediný, co si přeju do budoucna, je zdraví, protože jedině tak můžu žít život, jaký chci a plnit si svá přání.